Služba dopravní policie, tím, že se účastní projektu Start Driving, tak kromě těch mladých začínajících řidičů spolupracujeme i na kurzech, které se týkají vzdělávání učitelů autoškol a zkušebních komisařů. A v rámci tohoto projektu v podstatě policie jednak představuje svou činnost, upozorňuje na problémy, které jsou právě u těch mladých začínajících řidičů, na co by se ty učitelé měli zaměřit při tom výcviku a vzdělávání těch mladých začínajících řidičů. A samozřejmě kromě toho diskutujeme a bavíme se i třeba o novelách zákona o provozu na pozemních komunikacích.